To bude kvalitná ovka toto, no. Boha Mrďák, Máriu. ne? Vymrďá něco, já nevím, vylu pičo, vyrazíme se to nepřehodí, vole. Pak mu můžu zase prosit, vole, celý jeden piča. Počkej, dám mu záložníka. Dej mu ho tam na celou ovku. Koukni mu tam na celou ovku, vole. Tak idem dať. To nepoučil, tak se poučí třeba, vole. Tomáš, Dva, můžu taky bata? User joined your channel. Jo, určitě, Jo, já no. miluju ty baťáky, hoši. Já, vykecej se, skoro si. Bude kýčové hlášky? Jo. Dneska nálada, víš? Já mám náladu na Vamos, no, a ne na CSAčka dneska. To bude. Tak Vamos přijde, no, klid. A ještě od CSAčka, tak to rozpustí, no. Vy se jdeme se na ovku, ne? Jo, však normálně, no, máš 90%. Už jsem mu to tam jebol. Neříkej mu nic. Tak já mu nic nepovím. Ať si o to říká, jak já si říkám o baťáka, ať přehodí, tak ať si o to třeba říká celý večer, jak mu to přehodí někdo. To se aspoň zajel mám, vole. A 5 stars, dobré, jdem hrát. Ahoj. Já vůbec nic neříkám, že nechytnem, vole. Bude zase kemp, ne? Přijde to Romáš. Oni vždycky hrajou kemp. Ale vy jste nehráli to? Okay, ne, my nehrajem, nejsou lidi. No, tak už víme, proč jsme naši ty silnější, no. Je tam Black. Prohráme 4-0, tak či tak. Máme Artu, hej, s Ebrem pojď sem, pomalu, metka odchyt, tak 3. 2-7-9, 1 tu, 1 pojď tady za den takhle k tomu hradu. Tady pojedou 3 chieftaini. Jeden chieftain k tomu hradu napřímo. Byli metka takenou hrad, agro, střílet tohle. Kam jedu s betem, sráči? Nevím, ty si užij záložníka dneska. Jo, yeah, jo. Yeah. Taky o ně můžeš prosit, tak já ti říkám, ať přehodíš bata, tak můžeš celý večer říkat, přehoď mi záložníka. Byl mu ten, no, s ním mohl pouknout. No tak, normálka ne, neříkal jsem ti to už tak měsíc zpátky, veď, když jsi chvíl do opek. Jo. Yeah. Teď říkej celý večer, hoď mi záložníka pryč. No, už je, jo. Easy club, club. Ten je berpík, ne? Čiftení? Piča mrl kolo, hej, zabij to, ajte zpátky. Jenom ho zabijte a zdrejte. Už zdrejte, zdrejte, pryč holi, pryč, jdu vám na nulu, vole. Ale piče, to měl umřít jako. Nice, good job, bro. Pojďte back, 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 Arta kade. Pojďte tady ten baťák, joini tohle s tou vlastnou nevídkou, tohle jsou ty čifové agro a pojďte pushnout tady toho, dělejte, push. Ale počkejte si na baťáka, ještě na metka, metka krosněte takhle, ještě čekajte. Světím. Kolik chieftainů jsi na bázi? Pojď jich světíš. Tady zůstane dva, tak já tady zůstane. Na cover tady toho a zbytek musí pušat to, než se ty chieftainy... Jo, než se ty chieftainy seberou a tady to zabijou, kámo. Chief tady, jo? Jeden mám, že? Já to zůstanu tam, neboj se. Ty metka jste pomalý, ale oni se už vrátí s chieftainem a všema. Já taky jsem pomalý, jak krávo. Tady. Kde je? To nebere. Artyme tady. Tak zhasně bylo metr před tebou. Hej, ty chieftaini už jsou podle mě tu, jako. Fauna. To už je pas. Musíme rotnout a pushnout tohle z toho, jako asi. To byly pomalý, úplně mega. Potřebujeme zabít toho Ebra. Vole, Ebra by to chtělo. Vole, nech... Hanil, tak jako tady mají nějaký chieftaini, jo. Kolik jich tam je? No, ok, tak dobrý, tak to pojďte ty metka, back, sorry. Pojďte jeden chieftain zpátky, jeden tu zůstaňte, tady budeme tři, pak budeme... Ano, nemůžeš takenout toto, tím bato? Ne, nemůžu to takenout. Prečo? Hej, oni tady mají i metka, vole. Já by si to mohla i spotovat toto lepší, víš jako. Hej, nevím, že to máš rašovat, ale... Sem. Tady ty dva chieftaini budou ukrali tady to. Ok, no, a tady to bude prostě seknout. Pushovat, go. Ne, co jdeme? Pojďme, no. Hejte. Pojď s tím chiefem dopředu, pojď. Hejte, chieftaini for free, dejte mu jo, chiefem. Jo, jde střílet, už ne. Pojďte ho vypíkovat, ty tři chieftaini, davaj. Ale pušovat rád, ne? Jo, pušujte to, vole, na to dobu. Dejte tomu chiefovi, už dostal dvě ode mě. Na 260 je na plat. Tam jako vidíš, že? Ale já tam asi... Jo, tam chieftain by je retar, víš? Aha. A kde tady prcá na bláda? Rovno. Mě tady prcáš, víš, a musí jebat chieftaina. Musí jebat chieftaina, vole. Tady ty chieftaini můžu zapušovat tady to, jako. Jak já ho mám asi vypíkovat. Jedem? A jich je tu dost. Ty budou dávat metka do boku. Jo. Sorry. Je tu trošku viac, no. Tady to vyhrajete, když to pušnete tady to. Hodili už na led, ještě Mirko, ne. Mirko, pojď opíknout se mnou. Under to dostaneme jak piča, ale. Tak pojď, to no. Piči, prostě. Tak si jenom, tak tam jenom buďte nějak, zkuste save, udějte si cover.
Hej, z toho miru tam nevidíme. Tady to by. Vidíme tam takže, hej, z toho miru vidíme ty čify, vidíme ty čify do boku, pojďte. Potřebuji uhrát tady tu stranu, go. Hej, čistě jde tady na úplnu, nevidět na nule. Minus nálet. Tady jde čif vidět, tady jde čif do boku vidět. Pojďte farmit tu nulu, Andre, pojďte farmit tu nulu. Já nemůžu. Tu 907 v tom korytě. Chcete hrát toto, chlapi, toto nám padne. Jo, my to je v klidu, Standa, schovej se tam někam do bušu, jestli můžeš. Hej, z midu vidíme na tu nulovou. No, dej si to na chtát, si hlasím. Pojďte, zvedajte se tyto čisté vítem, rychlo. Jo. Hezký vědok, piče, by ti jebalo. Co to tam mluví? Tu Arto. Track, vy můžete to dát čísla, ne? Nemůžem farmit tu nulu, vole, čibok. To je vin, to je v pohodě. Staň tam, Stando, a spotuj to, vole. No, až se přežiju, asi mě nedá tady věci, co má z boku. Už po ní střílno. Ano, tady, pojďte, ej, jeden čís nemůže tam, ne? Tak jako na pole map control vedem, jako. No. Tady tu 907, Pavles může možná i píko, já jdu píko. Já jdu píko od toho šutru, já jdu od toho šutru píkovat. To trošku skvič, ale mi nejdu, tam stanaš. To mě bude, tam stanaš zleva, tam všichni aimí, vole. Jo, to aimí. To máte čif ten on run, když vám padne. Je na tracku, Pavles. Já jsem takto push, no. Nemohu udělat. Tady jako píknu čuráku. Tady mi píče, jo, my jsme byli úplně slow, kdybychom tady to udělali rychle, tak tady nic neměli. Tam přesunuli čistě nebo co jako. Já to nemusím schovat. Čistě nic tam byli najed, nějací tam určitě byli. Já tam najed vlastně. To je ráno. Ty mě metko, odsaď. Hej, metko je tu, v té vodě, to Marek. Už jsem, nebo to si netrefil ty holy? Měli bychom jet. Hej, kamo, netrovujte hápka, vole, potřebujeme teďko. Je tam metko, píčo, hej, je tam, vole. A tak teď jsem ti to říkal, holy, pušni tu vodu, ne? Ajajajaj. Jo, trochu, Pavles? Ajajajaj. Kamo, co jsi to udělal teď? Hills nemá problém. Asi to prohráme. To říkám. Tyba, ty máš tam štěstí, Pavles. 907 mě rušuje tady zprávě. Jo, dej ránu, Andre. No tak... Už tam fukni mu, co se bojíš. Dej mu granát, my už tam jedeme. No, co se bojíš, vole. Fukniš mu druhou, vole. No, nabije dřív. Aha. Ale jsem tady, ne. Jak je tam Mirek? Je spoko, no. Rip. Aha. Co mám se, víš, to pásu. Dobre. Takzvané pro diváky, víš. To bylo pro stream, hej. To pro můj stream, já streamuju tady po ten dýmě. Já taky to nemám. Aha. Tak jsem mu trýmno. Proč? Zahám by, víš, před divákům rozprávat. Já, vykecej se, skoro si. Jaj. A bat dobrý, ne? Jo. Strašně ty vole, ten nasekal. Good job, spat tam. Nasekal. Já vím, dík. Kolik se vidí? No za chvíli přijde. Pro Artu potřebujeme, vole. To je 9 mojka, víš, se nachystal. Ale není špatná 9 mojka. Pozvete někdo někoho, u nás je AFK, ten z toho bliev. Je dement. A dobrý, je tu. Jedno metko ještě by to mohlo dát hevinu, rychlou, nebo něco prostě. A Husky, hej, to je fenomenou kamarád, ne? Hej, jo, jde Husky. To je Husky trasejúce ruky, no. Jo, na bečku, no. Napiš mi, že pohřel, vemu. To nestíhám. Bylo trošku hlášky zase, hrášky, jo. Hráčky. To nemá bečko, piče.
Jinak, Mirku, z druhé strany, na těch stepích hrajou asi dva nebo tři badgery, jo, tak... Tyba, oni budou fakt kempit třeba. Tři badgery. Všichni. Dej, Metka tu, všichni aimí tohle. No, ale jo, Medis. Jeden chieftain sem na kopec. Další čtyři chieftaini, dva tu. Jedno Metko jede roh. Jeden neber tu, dva jsou devítka mid. Toť vše. Musím dělat kam ty chiefy. Jeden chief na ten kopec, jej tam, jeden chief na kopec, dva chieftaini nahoru, dva chieftaini do skal. Tak já jdu do prava. Metka nástřel aimí sem, dva jsou devítka mid, ever levá prava. Jo, já jdu sem, jo. Jo. Jo, jak nám dal Every legionáři, to je určitě dobré. Trumpeťáci takzvaný, no. Musíš spikovat, no. Ještě mu tam, tady Metka, a jim je to Evra. Vysa. Disco chrátky. Já, disco. Arty, ha? Arty, hej Arty, ne naše Arty, ne jejich. Oho, to nebo čo? Ty kokot, zkuste je, kámo. Dostal. U Arty, by to chtěl, Arty, pičo, na splash by to chtělo, no. To střelí tam? Snažím se, ale už hasný, ne? Můžem hned pushnout 1-2, ne? Mám je dál ještě z 2-7. Můžem no, můžem pushovat 1-2, můžem pushovat 1-2. Hej, Eber, agro? Vůbec. Evil run away, Eber. Watch out, aim him. Evil running. Tank, pojď. Nice. Nice, Vinux. Podle mě to všechno zober z vlady, rychle zabijeme toto, ne? Jam no, pojďte Metka sem, pojďte Metka sem, go. Já jdem do skal. A oni to rotujou zpátky. Jo, jo, pojďte, zapen tady toho Chiefa. On tam přijíždí teprve. Artykare? Já nemám spot tady na to, jo. Hej, Artyne, tohle z toho nám dávajte. Andr, teď mi to vpravo, vpravo nahoru to běž, ty kol. Já to teknu s ním. My ho zabijem for free toho Chiefa. Na Jeber by mal teda, škoda, že jsi neproběhnul sem. Hej, jedno metko, pojďte na mid, jedno dvě. A jedno zůstaňte na bázi, vzadu. Já tam na to jde píkovat taky Andrem. Hej, ale to bude střevo možná tady pro mě Andrem. Tady bude střevo. Je tam střevo, jo, už mě trefilo. Kam to papa? Musíte ho vypíkovat. Tomarek, bacha na nálet. Watch out, airstrike. Arty nás znova sítí. Arty? Jo. Hej, mám jí znaletit, nebo? Ne, tam jsou useless. To ti praši. Arty můž naletit, vole. Ale oni to tam rotli všechno, jo. Ty ti obě, vole. 907 pod náma. Hej, však s Metkem se vrátí, tady pomoc Chieftainovi, tady, pojď pomoc. Hej, Chieftain na úplnu kole, bokem, Chieftain na úplnu kole, bokem. Klid, jenom co pak couvněte to, Marek, jestli budete moc, Andre, mám ještě. Střevo, jenom na Artinách to potřebujeme držet, jenom na Artinách to potřebujeme držet. Detrak. Ale kade. Tady něco na tu bázi, vole, tady. Jo, pojď se s tím Metkem ještě otočit a pojďte sem. Já ne, je to v midu Metko, ne? Hej, tady to Metko, tak, hej, tady odsaď to Metko, taky pojď zpátky. Hej, tohle jenom pohodíme s Chiefama, pojďte to jenom holdit a zbytek pojďte back a pušněte pravou, go. Tanky, pojď. To je škoda, že jim ty Arty nežijou. To jenom pohodíme na Arty, na klidu, klidu. Hej, já se s tím Chieftainem taky to můžu to hej, to pohodíme a potřebujeme dostat tady tanky a pushnout nulovou, to je úplně v chillu tohle. Hej, Chieftaini crossou, když teďkom píkneme, máme easy rány do boku. Držte si toto hore, ty hulgany si držte. Jo, teď mě střímí už do boku. Hej, pushou mid, couvej, ať znam. Hege šak teda. Oni jdou na ten mid. Jedou na mě, tak Mirku, vykoukujte. Couvej k nám na to pole, couvej, ať seš nahoře. Daj mu drag. Piči, vole, ta Artina vyjebana. Už tomu Ebrovi dá ránu, nebo někomu dej ránu, tomu Ebrovi klidně. To ne, nestihnu. Hej, jedno metko, běžte na ten mid rád, jedno metko. Jo, jedu. Můžete toho Ebra za mnou? Nemůžu, kámo. Malcolm, tady tě bude jebat tady 907, bacha, Andr, mi dostanu Artina. Ne, se relokaj na to. Nemůžem, protože tady ten Chieftain. Já na ní nemůžu vyjet, že tady zavřeme. Pojďme už tu pravu vyřešit, tam zabijeme. Jo, Rikmetka, to pušujte tohle z toho a go. Já, to toho Ebra. Ebra, pojďte zabít tu pravu. Ebr, ty vole. Teď dostal. Pojď Vinux, vole, jsme. Marek, můžeš to stanout někam, pojď až sem, tady? Vyjedem to, nevyjedem to teď, tady dvě. Musíme jít. Kole máš? Pravou musíte jít věc, tohle musíte jít věc. Budeme utíkat, no. Jedu. Tak dáme damage, Pavle, co nejvíc, jako. Oni nemají tolik HP, ne? Jdem na plochy. Ej, chytněte je. Jdem na plochy, no. Ten Chief bude dělat to za chvíli CM, no. Máme pro ně agro, pro ty devět. Jo, Musíš, oni tu nic nemají, jo. Chief ten na ránu Arty, nej? Chief ten jeden Arta může nám dorazit 200 HP, Chief? Já to dám. Bacha, Ebr nám jde pro Artiny, Ebr jde pro Artiny, hej. Jo. Můžete ho zasvětit toho Chiefa na ranu? Ale Ebr nám jde pro Artiny, kámo. Jo, jenom to dá. Nice, toho Chiefa na ranu neuvidí, nikdy neuvidí. Jo, hej, teď to můžeme pushovat, Andr, teď můžeme jet. Oni vám to pushujou. Pushou nám, fokus. Oni, jo, oni pushujou.
Tak to dáme, kámo, pojďte do krosu. 907. Serte na 27, 9, na 27, 907, 907, Pavles. Drž ránu na 907. 907. Kupám jsou pičo do boku. Tady musíme pomoct holimu, musíme pomoct. Já vím, vole. Já se to asi dám sám. Ale bylo už tam ti děti v no. Prorazím metku asi. Dřevo jsem střílí Merku Bacha. Vím, taky jsem dostal. Můžou na Martiny helpnout na jedna? To jsi měl na toho čifa s tou artou. Mě nás budou pušovat. Pojď kapa, pojď dělá hápka. Jo, jedu. Nice under. Kapa, to dá, pojď. Já se bojím toho střeva do ruku. Tam u ráno. Střelo 279. Oni hrajou strašně divně, ty vole. Kámo, mně se zdá, že oni kámo zatím dvě hry poslali prostě plno tanku na jednu stranu. Tady ten Ebr good job, kámo ten to tam zahrál dobře jak chci. Jak zahrál, vole, když ten jich Ebr, vole, tam přes mid kružu, vole. A tak on jel dobře, on jel tím polem a nejel tudy, aby se nechal nasadit od toho Ebra. On jel špatně. Ten jich jako mohl jet po té duně, no. Že on, vole, išel spodem, tady dal tu išel, ten jich, a vole, kružil tu na mid, vole, tak se otačal. To bylo bohužel jiné okno. Byli mrtví, vole, na začátku. Škoda, no, že bychom nedali to na counter, naše dvě arty, že nedali aspoň jednu na startu. Tam není dostřel, nebo co? Tak dal to mi za 178, ale kudy ty prvej. Tam utrekovali na tom jednu kundy. By potom pušli oni do nás, no. Uj, nemám rád tu mapu, vole. Tu máš 7 devítky. Trojku, ne? Bčka můžou bejt. Nebo ten bat může bejt, teoreticky. Ajeje. Tak je nachystáno. Hej, budeme hrát něco takovýhleho. 200 šíra pojede do toho, tady do toho sidescrapu, 200 šíra pojede Čirňouce. Sem. Tady pojede chief. Tady bude 279 za ním a 279 ulička, chief ten okno a zbytek asi hila, no. Budeme hrát. Ještě potřebuješ jednu vlašest. Kapa, hoď tam to, veze to asi. Jo. A jednu 200 shadu z chiefa. Tady nikde nemáte 200 shadu. Ale mají kluci. Asi nikde mám, no. Hej, to jako nemáme, jo? Spodík, holy. Tak 2700 max, tak. Tak může být jako, no. Já nemám ani 55 ačko, ty. Že ty nemáš 55 ačko. Ne. Jako kdyby jsem nabonoval tu 27 do fullu, tak ona není až taká šmarná. Tak jako dá se. Koukal, že devy na ně hrajou, není to tak jako, že úplně nejhorší. A ta Bčka 200 širý kotel chieftainu, oni pojedou pro toho hila s chiefama na stopero, pojedou pro hila. Okej, okay, hej, pojďte, Bčka pod kopec, baťák jenom tady z té duny hraj. V ten okno, 279, tady, dvě, tam pojďte. Jedna, dva, sedm, devítka tu, tady krosne jedna rychlá hevina, tady druhá rychlá hevina, tanky ty skoč do toho okna a zbytek na hill. Já mám na piču spawn, ale... 279? What? 279? Double here and one here. Já jdu doprava. Kdo je sem, no? Může jít tu. Jestli to krosneš, jestli si to tudy, jo? Kam, já pojďem sem, jo? Já pojďem sem. Já beru to okno s tím chiefem tady. Takže já teda vemu to, co, jo? Hej. Nice Malcolm, vole. Co je? Nič. To je Malcolm. Sorry. Co je dneska pondělí, ne? Jednotné. Teďka neměl hlitoc. Hej, Katro, uď tam spodík, to je piči. Hej, jistý, takhle. To nepřeješ, co? Spodík. Ne. Nevím, uvidíme. Ty pičo, mají toho tady dost, no. Můžeme jít na hila nějak, bro. Tady má cenu tam ještě jezdit na tu E, no. Double track, jsem piči. No, už svítím, už tam asi nezvím. Třeba, tam jsou prohlejte. Já vyhrál na trady, já mám lag jak pičo. Minus se tam schovej, no. Mám double track. Ty dva jsou devítky, nechci. Trošku s tím počítali, no. No, já jsem mal konvoj, tak je tam 7 tankov, tu je 9 tankov, máš dokopy 10 tankov. Jo, klid, hej, pojďte dva, jeden čík ten dolů, pojďte sem. Hej, ty jsi zahrá na tam. Tam ona šilo, jo. Mal bych si jenom brát nějaký tankov zadu, jako tu. Já už jsem říkal, že tam jede čík ten, no, musíte přes toho hila rychle. Pojďte se vrátit dva, já. Push do hill, hej, rašněte hila, dělejte, rašněte, ty bečka jsou za free, běžte je zabít, go. Oni to rašou tady k nám, no.
Běžte zabít děla, už tam někdo... Hej, oni jedou ty koleje. Oni jedou, okay, jasné. Okay, okay. A to je 160, se schovaj. Tak už pojďte, to... hej, pojďte už někdo, hej, pojďte už někdo. Já se tady můžu maximálně vytradit ještě. Pojďte do báze, ne? Prostě jde víš, ale oni se nevracají zatím. Oni pušují dopredu. F. Nevím, jestli to vyjde, timingové, Linux. Nevím, no, že zkusím. Máme se set až do lesa. My můžeme do krosu tady, do té uličky. Pojďte, no, ale jo. Tady to musíte hrát jako, hoši, na co čekáte? No, veď stojte na hile, pojďte dole, kurva, halo. Kri kokot, jste na hile. Ne, musíme střílet Hege a tady to. Hej, parobečko mě pušuje. Ty vole, co? Nemám hezky moc za ulice, s těma číslo nebo. Sedím pro tady dočíš. Já mám 15, ještě mám ještě 15. Jste úplně slow, kámo. Hej, holi, souvej. Koho zadního by to chtělo? 10, 8. Mrtvej. Airstrike out. Kámo, vám to trvá na tom hillu. Tak my nemůžeme hrát ve dvou, vole, protože ne, nemůžete nic, oni můžou pojď, vole, teraz tu jsem sám. Já mám jenom malé jedno, dvě teda. To je pásma. Aha, to je to. Aha, hápka vedem, no. Na děla prohráváme, no. Nemůžete toto pušnout tu? Na tom rohu jeden tank, jako? Jo, okay, dobře. My nám nahávka vedem, vole, já to meru. Že tanky, tipu, kámo, my vedeme. My vedeme o 2000, kámo, my musíme jenom prostě dodat, že tanky, vole. Boha, stojíte do píče, tak to hýbte trochu. A co mám dělat, když nám jíme? Tonky mení, tonky mení. Ale nevrátím vám, že jste to čistě mohli jít dávno. Pojď. Vy to budeme mít sypku na zára. Musíte jít cap, tři cap, žádná sypka, musíte jít cap. Tak já jedu, já dáme čtyřku. Ty a zbytek se zbránit. Tanky, můžeš toho vzadu? Dobře, jdeme do capu. To tady do capu. Oni jdou taky do capu. Musíte si zabít to Bčko a toho Bata, aby si to mohli capovat. Tak se, no nice, a ještě to, už jen Bata může vrátit, Ale Bat je na one, to dáte. Dobře, tak to dáte. Já zabiju tu vás, jsem nevím. Uličku smrti, budu vrátit. Tanky, musíš mi krejtit záda a on zbyt. Můžeš treknout toto? Můžeš treknout toto? Hej, běžte tady k těm baráku, nestojte u kostela, k tomu baráku, jak je bat. Oni že asi no, což mě stíhají. Jo, stíhají. Jako my to stíháme, my to stíháme. To stíháme Capron, my. Oni to stíhají. Good job. Ček, nemají nálet, ne? Nemají hodiny. No, nemají, no, nice. Olympionik, ale dobrá. To je pomalý píčo, úplně totálně, kámo. Vedem, 13 tanků chytil od začátku hry. To bylo 1-5 a vedli jsme o 2000 HP, no. Čes, chlapče. I teď vedem na hápka, no. Aha. Umřete všichni, jo, střílejte, ať se to prodlužuje. Jo, jo, pojďte dál. Zabij ho, pojď. To píče, nesmí čas, vole. Nebo dole na trošku. Není čas no, a pečka je vyrovnané, ještě dokonce vyhráváme. Vyhráváme ještě jsme vedli, vole. Ještě celou dobu jsme vedli nápka, no. To byla citadela, to pro. Teď je citadela. Pouštní. Pouštní řeka? Myslím, že jo. Kapit, veď. Ještě že tam není end, boha. Dobrý, tři arteny. Co? Jo, 92 na to. Tak máš si buči, no? Já se klidně vystřelím. No je 7. O 7, 9, nic. No, může být jedna. A místo toho. Tak 5 chiefů max. Dva ebry. Bat? Ne. Ne. 907 dej. Ne. Dva chiefa dej. 907. Potřebujeme. Máme chiefy, vole, potřebujeme ještě jednoho chiefa z medek. To je prasátko. Ty jsi prasátko, vole. Ne, ty jsi prasátko. Ty jsi prasátko, Pepina. Tak ať Bliev dá to, vole, Artinu a Tom nebo Sperna, ať dají chiefa, ne? Už jsem dal chiefa. Já chci dát ten vrstavujku. To je jedno, ale dáme legionáře radši na Artu. Dejte se našich Arten, kdo slyší někdo tank.
Hej, Protektor, dej si toto, já jsem jenom hrál piču. A ty neslyšíš zase čurák. Oho. Aha. Dej si toto, čište jenom. Jo. Ono má na debě 22,500 her, no, ten LOX. Aha. Ale asi není u kompu. To je hezký. LOX! Počkej. Yes. You don't take arty? Sure. No i Jack, kdy to jde Mirek? Ty vole, Mirek, hej. Bereme na 3 arty? 3 arty, jo. Jo, 3. To hodně přepalo. Oni budou mít taky 3. Nejde světit, vole, Ander. Nebo kempit, vole. Ej, Mirek, potaď ty odsadáme toto SH, jasnička. Tak nemyslíme. Já si to založím sám. Pojďte, Metko sem, Metko na... Přijďte nahoru, jeden, pojďte Metko sem. Jde Metka tady k tý skále, míří sem. Jeden čiv ten báze, zbylý tady, sedma před něj, 279 stojí v tý díře, tady na K0. Metka? Eber. Metko jedno sem, čiv ten jeden nahoru. Ale seď hore, a dvě Metka tady k tý skále, míří sem. No to jsem já, no. Tanky, mení jede Makuana. Makuana, boha. Jsi kataš? Ty je. Jsme v piče udělal střelecké koně zase. Jaký vliv. Lalalala. Eber, jde vidět ty Metka, hoši. Dostal do kolečka. Pěkně. Marnu Marku zase. Kolečkovku dostal? Jo, kolečkovku do kolečka. Ej, jak to ten mate tady? Ty Eberové nejsou od nás klanu, co? Ne. Vypadaj tak, vole. Ráno. Odejď od něho a zabijem ho. Arty nám vystřelila. Nemůže jen mluvit polsky. Dobrý, hej, pojďte tady ty brometka sem. Či stejně to pojďte takeovat to káčko. Tady. Ne, hovno. Oni jdou, necháme to jenom sedmu s dvouma čífama. Ta sedma to přehoupneš sem, budeš spotovat tohle. Tady budou dva čífteni a zbytek pojďte back a budeme ready jenom tady na to. A budeme hrát na artiny jako zatím. Ten spoty pro Artiny. Artiny si říkejte tohle, asi vybouchejte, ne? Jo, spot potřebujeme. Ten Ever tam můžeš jako hrát teďko, no. Ever, kanu. Hej, já mám to spotnost, jo. Teďka oni jdou, oni tam... Já mám to F1 spotnost. Nejedou, tak to... Počkej. Hej, z báze tam jdou vidět, no. Jsem tam. Hej, my prostě máš tým, který na ten push tady toho. To jenom Pavle, si tam máš věnou na proxy spot, na nic jiného tam nejsi. Okej. Jdeme ty hevní rozbíjají. No Artiny, prostě bíte něco. Artiny jsou tam, no, v té díře. Jdeme toto, guys, Arty. Nestujte na Artinách, ty dva čistý. Říkejte mi reload Artina, abych vám to mohl spotovat. Ano, 30. Dobro, dávat. Ok. Chtěl by mlátit. Hej, to vypadá, já nevím, on jde back, aby nepušli káčko hromadně. Jsou tu čífy. Tam bychom stihli stáhnout ty čífy z báze. Dobre. Tak trafíš. Vy mlátíte s těma Artama, ty čífy? Jo. Druhého jdeme. To Black, pojďte, hej to. Black Panther. Já nevím, čem to čem stojí, guys. Já nemám oblouk. Hej, tak já nevím, jestli to spotuje T2, to je useless, to jako pojď, jestli to spotuje sedma, tak s tím Ebrem můžeš jít to. Hrát na někde tady, jako tady, no to klidně. Daj se do gečkového modu, trafíš. No to netrefím z 90. Ne, vlastně, aha. Pojdeš. Ebr zdrhá, tady ten odsaď, tady. Dobrý spoš, no. Hej, nemůžeš si popovat z dobu, ať vidíš tady tu rotaci, tady to? Ale oni utekli z tej ty čiftění, oni už tam nebudou stát. Jo, ale já si myslím, že to bylo repušovat za chvíli kámo. Oni vědí, protože... že to farmíme. Jo, my potřebujeme tady Ebra do toho buše, ať vidí tohle. Hej, pojď tam Metka začít takeovat vrch. Tady s tím čiftěním. Hej, jsou se mu se otočil zdrej. Tady to pojďte tejknout tady to za ně, tady dozadu, tady z dozadu. Tady pojďte jedno metko, jak je ten Ember, tady odsaď, když to metko zůstane. Jo, jedu. Pojď. Pavle, spíchni tam nahoře, stavit se. Možná, hoďte to tam Marta ještě, někdy stůněte. Nech zastavíte, jak to má nabité. Nevím. Hej, čistě na vědu, něco šaškuje, tady. Tak chceš jedno metko nechat tady, pro jistotu. Jedno by tam bylo dobrý, ne?
Nice, jo, dobré, zdrh si s tou srmou, paráda. Potřeba metka posadit farmí tohle, bacha na nálet, watch out, airstrike, mediums. Hej, s tím Ebra můžeš takhle prolítnout pro Artiny, podle mě. Bacha na toho Ebra! You can try to kill Artiny, Ebra, maybe, I guess. Ebra, zabijte Ebra. To Ebra zabijte, guys. Jedu do totálních sraček. Kurveně Artiny, vole. Guys, ten Ebra z nás tu nasvětil, protože robí si čo chce, do píče. A jo, nás potom. Hej, Hardy taky budou svítit. 907 mě farmí, píkuju na mě, píkuju. Try to kill the Arty. To vám říkal, že bacha na nále 2. Kill the Artis. Midom ide, midom. Dostali nále tam něco? Počuji. Hej, Arty jsou dole, tak jako teď tečou na Artyny, ne? Tak si jenom střílejte, ale. Hej, toho vzadu, 21 HP. Komu to musíme ať farmuje, to, prosa jebe, toto. Jebeme chieftain z midu, vole. Ej, Pavle, jsi to tam nepušil, ty jsi to mohl jenom hodit tady, odsaď. No tak jako ne, nějaký vypad, ne. Jako teď prostě sartama, dejte co nejvíc shotu, jako. Možná sartama, jedna arta, tím mějte ten mid, vole. A pasu tady 907. Ebre, jde pro Artiny, hej, tady s tím metkem nebo někdo. Ebre. Dorazím 907. Jedaný pro Artiny. Já jsem vystřelený. Já mu nedám víc tomu Ebrovi. Tak to vypadá, Pavles, nahoře. Nice. Jo, asi mě nedá, jako to nemusel být hodně. Hodně hodně zvácky. Porazím ho v Linuxi. Jo, by mu musel pojet. Nice, dík. Dám ti toho zadního čiště na 27. Máš ho Malcolm? Jo, 907? Dorazím ho, 907, nebudu se na ní otáčet, jo? Jsem na pevou. Je v KG tady nahoře. Čo ti prašil, dílo, Pavles, jak? Počkej, to tam vyhráš, Pavles? Hey. Jo, hodně. Že ten tu je marný, vole, jako on je úplně marný, on netuší, co dělá. Já nevím, či si dal banana na oběd, nebo čo, vole. Takový bombardér, no. Pičo, ty dostali dobře po piči, vole. Tak jako kámo ty Artiny, nám tam projeli dva lajti pro Artiny. Ty chceš se potkáme, ne? Aha. Tak když nehráli, oni podle mě to nesložili, no. Ne, vůbec nehráli, Mirys. Myslím si, že nehráli, no. Já si myslím, že jinak bysme nechytli Five Stars. Jako bysme chytli. Teda vlastně to podle mě. Možná dáme ještě jednu ovku a chytíme perl. Já bych dal ještě. Ne, nebudeme hrát ovku, dáme ovku. Dáme, ne, dáme ovku, vole, ty držubo. Čum teď těch kostek, no. Já vím, ale tak nemám peníze. Tak pak dáme pro vaši ovce, vole. Teď tam dám 8 a pak to přehodím, že jo. Dobré. Prodej ledvinu, ne? Já někoho pustím, přijdem na ovku.